astronauty na povrchu měsíce byli Neil Armstrong a Edwin Aldrin, kteří na jeho povrchu stanuli 20. července 1969. Přistáli na přivrácené straně měsíce, takzvaném moři klidu. Na měsíčním povrchu pracovali 2,5 hodiny, během kterých nasbírali 22 kg měsíčních hornin a ty pak přivezli zpátky na Zemi. Otisky jejich stop zůstanou v měsíčním prachu už navždy. Takže astronauty máme na